No dobrého večera, lidstvo, máme 8:30 večer nějakýho 5. jestli se nepletu, listopadu 2023. A já jsem vytasil ze všech nepravděpodobných, nejnepravděpodobnějších her Warning Order, protože potřebuji prozkoumat terén, jak se to totiž má. Protože vývojáři na svém development blogu už oznámili, že hra, 200 lidí na začátku streamu, to se nestává, protože jsem ho dal později. Vývojáři na svém development blogu stanovili, že už mají dokončený Army General Mode, což bude samozřejmě ta evropská mapa, západ 81, akorát v 90kách, protože Warning Order se trošičku šoupnul v datech. Ale co už ve hře je sada operací a já jsem se jenom tak jako nákuskově zahrál ten Black Horse Last Stand, odehrál jsem si ho. Hej! Pamatujete, jak dobrý byl singleplayer v prvním wargameu, myslím v European Escalation, jehož má tato hra mimikovat a ještě se jí to tak úplně nepodařilo, inu v skutku. Tak to tady budeme zkusit imitovat, že si zahrajeme pár těle z těch operací, které mají maximální možný trvání střední. Ten Black Horse se dá dohrát myslím za 1/4 hodiny, takže čekám, že střední bude na 1/2 hodiny, nevím. Takže tak to nějak vidím, no. Vrátil jsem se teďka z třídenní akce ve Vysokým Mýtě, takže jsem úplně vyjetej, mozek nefunguje, budu používat slow motion nebo pauzu dokonce snad i hrama a budu to hrát jako pomalu tahovku, ale od toho tady jsme tady od toho, abych jsme zbombardovali německý civilisty, protože jsou to Němci. Takže první, co nás čeká po té cvičný misi, je za sovětské gardistické jednotky 8. gardistická armáda, lokace Weimar Nohra. I bude 24. června 1989 v 6:30 ráno středního času, středoevropského času, nebo prostě univerzálního času. Rozkaz 798205. Komrad Commander, jdeme si pro Frankfurt, ať možná budeme mít Poláky spolu, nevíme. Ale nejdřív musíme zabrat Hanau. Jo, Frankfurt, vidím kousek na mapě, Frankfurt am Rhein. Takže prorazit bezpečnostní zónu NATO, tak točná, bljeď. Naše mise je zničit nepřátelské opevnění na břehu řeky, jasně. Obranné pozice NATO byly identifikovány v několika oblastech. Vesnice, průmyslový záznamy a vzdálenější nábřeží. OK, dobře, rozvědka říká, budeme stát proti 8. pěchotní divize US Army, oh no, místní západoněmecké zálohy a Territorial Commando Z, čili Territoriální komando jich a samozřejmě to nejtěžší, co bude největší problém, je obrněné síly z 3. obrněné divize US Army. Budu mít přístup pouze k omezenému počtu jednotek, tak počkej, já myslím, že jedeme sovětskou masovou doktrínu. Takže budeme mít průlomový detaše 57. strážní motorizované pěchotní divize, motostřelecké divize. A jako naše flanking forces bude předvoj ženistů z TO-55, volací znak Zenit. A pak nás bude podporovat pěchota z 270. gvardistická a motostrelecká pěchota, volací znak Oktiabr, ta přijde pozdějc, a pak 217. gvardistický tankový polk, volací znak Volna, ty přijelaky pozdějc, takže tady nikdo nebude, prosím, dejte mi intro. Tak s čím začínáme? BVP 1, BRDM 2, Uralský, motostrelecký, BVK 2, konečně něco použitelného, a Flampanzer TO-55, pak 667. saperský prapor, sapeři pak naleží ve svým afgánským gíru, asi se zapomněli přezbrojit. A 311. vrtulníková eskadra, což máme. Jeden Hind a jednu MI-8, ne počkej, kolik jich bude mít? Hro, řekneš mi, kolik jich budeme mít? Ne, neřeknu, no to není dobrý, ale... Počet, kolikrát, a to vidím, že dvě a dvě, aby to nebylo OP. Dobře tady. Mě. Pojďmeš. To se může stát. Tohle se stane, ano přesně, ale mých 23 ani 27 mít nebudu. Mě. Operacion Sledgehammer. Bodrý ještěr. Haló? Zenit,
Всем подразделениям, приближающимся к майну, доложите ситуации. Прием. Я волна, я волна. Вышел к реке. Наблюдаю пехоту Весси в деревне перед собой. И два танка. Два танка. Дальше не иду. Дальше не иду. Прием. Окей, okay, takže si brání jenom dva tanky, to, co se může stát? Vyžu amerikánskou motopěchotu na teritorii promzóny, do ukazání hardboy. Zenit všem pozovným, vystavit po flangu ochranu a ждать приказа к атаке. Сперва нужно разобраться с немцами и прорвать оборону у деревни. Конец связи. Inu. Ah yes, otázka, co je toto za hru. Člověk, který není schopný přečíst jméno hry, když je vyzářený na okně streamu, tak tomu nedokážu pomoci ani klinicky, takže... Yeah. OK. Můžu deployovat pouze limitovaný počet jednotek, blablabla. Понятно. Zenit, противник в деревне за мостом. Проходной колонной марш. Takže. A tohle to vypadá, že bude na sekvence, takže to budu mít relativně v klidu. Takže strážní tankový pluk je zde. Čím je vyzbrojený v iniciativní fáze? Tčka, 80, velitelský T-80, OK, ty mi nedovolej na ně šáhnout, to úplně cítím. Jo, ale my musíme vzít už teďka, no dobře, takže jdem hunt movement. Decentně vpřed, jak se říká po našem. A víš co, ty jsi rozvědčík, tak ty půjdeš po stromčík. Vlastně péčke máme slow motion, tady dám péčko, tak můžu rozdávat ORDAS! Ne, to dokonce aktivní pauza, dobrý, tak můžu to hrát autisticky, jak to dneska chci hrát, ale my si savey. Já jsem se ani ten, já tady mám challenge vlastně uložený z... Z jakýho data, když jsem si uložil naposledy hru ve Warnu? 11. května jsem hrál challenge, zajímavý. No. Ale co vám budu povědat, Wargame tohohle stylu tady chybí. Vnímání všem, já Zenit. My přibližujeme se k prvomu rubežu. Vystavit ochranu vpředí. Prvomu ešelonu přepravit se přes most. Ažidajte vstřeču s protivníkem, odboj. Tak tohle bude relativně jednoduchý, jak si změřit ten recon. Prdnu BRDM kosem. Na maximální pasivitu. Ty máš ty ksichte. No prostě nebudeš střílet. Budeš nenapadný. Neviditelný a budeš skukat tam. Útok na vesnici, klasika. Už od dob operace Flashpoint, kde to vypadalo podobně takhle, ale v mnohem menším měřítku, protože jsme neměli technologie, to bylo provedeno tak, že vesnice, nejméně dva tanky a západoněmecká posádka. A co se Warnu musí nechat, že ten novej design těch obydlí je naprosto nádherný. Jo, i oproti Wargamu, kde to bylo super. Jediná hra, která je s tím trošičku srovnatelná, ještě nevyšla, a to je samozřejmě od Balalajky, ten... Jak to glitchuje kvůli kurzu, odbala lajky ten, Broken Arrow. Tak a jsme tak chudí, kápu-li to správně, jsme tak chudí, že si nemůžeme dovolit preliminační bombardování. Soudruzi, zklamali jste mě. Udivit, značit pobědí. Ale ještě kousek, protože... Co kdyby tady v té zatáčce bylo zlo? Tak, kolik máme rozvěd... Aha, jenom jednoho. No proto, identifikujeme tank. M60 v Bundeswehr službě. Ne, dokonce jenom M48, Eilmao. Enemy armor. 1. Vydávat videa ohledně updateu vojsk, co vydají, nemá cenu, protože... Za prvé, tak trošku to spamuju a už je tam spousta duplicitních jednotek, takže ty updaty tak zajímavý nejsou. Spíš až vyjde Army General, tak něco spáchám buď já nebo s Bobim, protože vývojáři psali, že to testujou už přímo i s... v koopu. Jdu vašich ukazání. Píšem cíl. Agoň po gotovnosti. Máme dostřel 2 kilometry, ale bohužel... 3,5 kilometry je ta M48. Mě! Ale my jsme toho duch... A já mám ještě takový nemilý tušení, že ten soundtrack je tady strašně copyrightovaný.
A že tenhle ten stream bude muset být tak strašně promutovaný, aby ta hudba z toho zmizela, že to, se z toho zblázním. Uvidím, až to uploadnu. Tak, mám ještě něco? Hej. Jo, vidíš. Uralsky. Jak moc se tady hraje na palivo, jo, jako ve standardním wargameu. Takže, jeden petonský zděs. Pomůže mi dělostřelstvo? Nět, mi chudý. Kerem, ne? Máte mít preferovaný move fast, volové. Zastřeť byl blízíše. Ale co máme a mohli bychom je vytrolit, je... Nových ukazení. Missiles. Uděláme a little trolling. Pojďme udělat takový iniciativní little trolling, kdy budeme tuhle tu misi tak debilně minmaxovat, že toho petna vezmeme maliutkou, nebo dokonce máme konkurzy? Na svězi. Jo! Bubaliev, ty tady srovnáváš budovatelskou strategii ve Wargamem, odejdi se. A ne, Workers and Resources nevypadá takhle dobře. Sorry, jako. Navíc je to slovenská hra. Tohle je horší, tohle udělalo asi 12 Francouzů, tuhle hru. Když se podíváme do kredic. Bojo, gato! Tak dva kiláky, nakolik máte ty konkurzy, chalani? To stačí! Prověrka svězi, prijom! Jítni to tam! A ty taky, double tap. Cíl! Šom! Co? Are you reta? Bratře v Kristu! Prověrka svědě! On má normálně anti-missile systém, detekoval raketu a vycouval to, cože? Tak takhle AIčko nečítovalo ani ve Wargameu. Čtu vašich ukazání! Deň tvoj, poslední příklad! Vždyť čuměl bokem! Oh god, dneska to bude síla. Ekipáž tanka k boju gotov! Sojvětské rokety! No nic, tak tam takhle decentně couvnem. Vyrion! Když říkám couvnem, projedeme agresivně s plamenomety ten most. Protože T-55 je to největší, co mám, protože hra je velmi štědrá a nenávidí můj inventář. Takže decentně a bude to na kilometr k nejbližšímu baráku, což by nemělo být tak nebezpečný. Pěchota tady má kolik 700 metrů na RPGčka, Panzerfausty a podobné kraviny. Je. Prej, zaslepila mě láska ke komunismu, zabij se. Tenhle ten typ mentální nemoci se řeší pouze olovem. Tak dobrý večer. Pane Stav! Co vůbec zvládne pan plamenomet? Oh, válečné zločiny říkají ano. Što z nových ukazání? Vypnout tank gun, vypnout heavy machine gun. Bratře, it is time to flame. Co myslíte, je pěchota v chatičkách? Ale tam je zaparkovaný nějaký auťáky. No, měli no. Jejda. Tak, výborně. Problém vyřešen. Ještě jeden fouk, prosím. Je ti teplo, děvočka. Dobrý, stačí. A takhle wargamy nikdo nehraje. Tohle je jenom můj smysl z Battletechu, který jsme včera hráli asi 6-hodinovou hru. Popravdě nesrazili jsme jediný barák, ale to, co jsme konali mezi těma barákama. Jo, to se povedlo, to je fajn. Vy tomu říkáte válečný zločin, já tomu říkám grilovačka, ale metal. A vzhledem k tomu, že se absolutně nikdo nezajímá o to, co se tady děje, tak já vezmu svého pávka a hodím ho sem. Jmenuje se Palej. To jméno je dostačující, abych si z něj dělal srandu a... A ženýní pěchota se sapéry má taktéž plamenomety, jestli si pamatuju dobře, takže ňonk. Úplně decentně, v nejvyšší připravenosti a naprosto odpočinu... Jaj dík, oni tady vlastně fungujou, no jasně, co já se starám o nějaký most, teď já mám obojživeláky. Bliaaaď, ono to tady už funguje. V první verzi to nešlo a já jsem na to nadával, já si to pamatuju.
Ty vole, druhej v chatu se ptá, co to je za hru. Ty vole lidi, já vím, že gramotnost českého národa upadá hodně, ale to, že si neumíte přečíst titulek s popiskem. Perkele satana, vy tu helvetova tylku, ta hilte, ta vodka, prýke, ta sakrier. Mozkový gigant, duševní kripl, intelektuální behemot. Fortnite je to. Já vím, že je neděle, ale já jsem ten, co tkalil 3 dny. A umím číst. Cože sníky, kdo je Achty? Ale zní to finsky. Jako já jsem teď nadával finsky. Finové mimochodem ve Wargameu, respektive ve Warnu tady, já budu stejně furt říkat Wargame, nejsou. A to, že jsem v titulu napsal, že jsem po 3 dnech Wargamingu, není, že jsem hrál Wargame, ale že jsem hrál Wargaming jako na stole. Jakože fyzicky v reálném světě jsem hrál. House the Doomlore, dodabováno. Má to 3 a čtvrt hodiny, bratři. 3 a čtvrt hodiny Doomloru. A je to na Ondrovi a Vampovi, takže se modlete za ně, protože já se za ně modlím, aby se to do toho 10. prosince stihlo. Takže... Fochen Tablehop, chenkle. Hej, Reynore, hrozně by tě to bavilo, protože Zerg házel kostky jak já. Včera. Bylo to naprosto odporný, ale vyhráli jsme. Na... Reynore, já jsem to sice ptal, ale můj Locus zničil 3 mechy a zmrzačil 2. I am very proud of the little boy. A ano, dal killing shot na King Kraba. Locust. V té písničce... Jak se ta písnička jmenuje, sakra, o těch merkách? Od... Jsou gotov, tovariš komandír. Tovariš komandír, jak se to volá? Ne, nehrál jsem červený mak. Blood and Cred, ano. Ten Locust byl ten, o kterém se zpívá v tom songu. Každopádně. Kde je kukátko? Tady. Pošleme Pávka sem. A to už je nebezpečně blízko. Ale on má zakázanou palbu, takže se nebude zviditelňovat. Tak. Stůj a dělej, že... Cože, mi je nevypa... Feldjage! Wie geht's? Fortnite! Ale tohle jsou lepší efekty než ve Wargamech, dokonce i než od balalajky. Tady si někdo hrál s vizuálním updatem hry a to se mi líbí. Každopádně náš Pávek spotnul velice dobře, jdeme vpřed. Imagine, že hrajete sovětský jednotky jako na to jednotky na Unit Preservation. Já jo, moje tanky jsou TO-55, píše se rok 89, nechte mě bejt, jsme chudí. Něco mi říkám, že tenhle prapor jsem dostal za trest. Ale nyní to, co sovětské jednotky dělají nejlépe. Mass Infantry Attack. Bratia. Seize. Běženě na horizontě. MG3? MG0. Bojo, gotov. Dostaneme chvíc pod zemlí. Tak, podpůrná palba z BVPček zde. Podpůrná palba z BTRX zde. Pěchotní autismus před! A oheň pálí, nezapomeňte. Oheň pálí, opakuji, oheň pálí. Staneme chvíc pod zemlí. Pěť! Na horizontě. Seasdine, ano, já jsem to chtěl říct, Reynore, ale jsme bohužel... Hele, teritoriální zajišťovací jednotky, to je nejlevnější z nejlevnějších. Sicherungsquad. Válečné zločiny! Já broně, cíle vnaružená. Nový rýs? Mezi tím tyhle ten AT soundtrack vibovací. Straight up! Máme RPOčko, jo! Bude oheň, bude o... Kam jde, chlapci? Proč nazad? Nebo snad jdou první motostřelci? Tak uvidíme, jestli ten Seize Command funguje. Jo, jdou cover to cover, to je dobře. Prošli barák, nic tam nebylo. Proč jdete zpátky? Kucí! Tak zaklekneme. Squad leader to neřeší, prostě kšiltovka. Ja.
Není to válečný zločin, když vás platí demokraty, tak též komunisti. I čotka! Dostaneme jich izpod zemlí! Na svězi! Ten voice acting těch plamenometných tanků si to vyloženě užívá. Mobilnost i manovrnost. Co si budem Wargame měli vždycky cheesy dubbing, já těším se, až tady budou Čechoslováci. Prověříte municiu. Tak, a hunt to must hunt. Přigotovit se k boju. Přigotovit se k boju. Nechcete tu formaci rozevřít, tohle není Stalingrad. To je veškerá pěchota, co mám, co? It'll be fine. Čtu vašich ukazání. Dostaneme jich izpod zemlí. Můžeme si dovolit na férovku drze mít, koukám v open fieldu jednotky, tak proč ne? Ano, Karle, to je jedna z mnoha hlášek, co tam jsou. Máme veritelský sapéře, ok, ty radši budu šetřit, ale on tady nehrajeme na control pointy, takže je to asi jedno. Hrdiný Ural tady doplňuje palivo uprostřed fieldu. Sovětská armáda. Zdravím přičestě na vršo. Na? Ale jo, on je zítra pondělí. Hele, nakladáček, dobrý večer, moje teď. Mám defaultně zakázanou palbu na neozbrojený vozidla, takže moje nyní. Tavariš komandír, starý vzvod gotov. Tavariš komandír říká kostel zaber. Leaving district, ano. Leavuju. Tak tady jeden tančík. Druhý tančík, tady je ten pattern někde. Asi, že RPAčko by ten pattern mohlo zničit. Teoreticky, jaký má penetration? Je to incendio racket, je to HS suppression a movement, Feldjägers. A do práce, chlapci. A, Petten, máme ho. Nemáme ho. A, chlapci nestihli vzít do coveru. Silence! Zvěrlí dru v kytili, bajec. Ještě cel, agoň po gotovnosti. Štáb rozvěřil. RPčko na ně nedostřelí, Rys nedostřelí. Jdu vašich ukazání. Panám střílejú! Je to na tobě, brácho! Naval mu to tam! To uchádí kapciuda! To je vedle, to není dobrý. Ty vole 100 mm starý manuální dělo, střílej! Jdu vašich ukazání! Ser na to, ser na to, ser na to, ser na to, ser na to! I hide! Oružie na izgotovku! A dostal tečku slušnou, ale mi ještě větší. Tak, pěchota, pěchota, tak, co máme? Všechno dovnitř, tohle ta vesnice je easy peasy. Čekal jsem větší odpor. A teď? Petem je papírový, já myslím, že i ty autokanony 2 až... Gromky by to... Penetration 3, já myslím, že Bevko 2 rozloupe Petem. Moja teorie, ty vole ber, prosím ne. Jo, všechny ploty rozházej, to je razvědčík, tak hele, razvědčíkuj. No tak na mě nenadávej, kurva, ne? Ty vole, čím blíž jsou BVP 2, tím větší mají damage. The longer the icon of sin is on earth, the stronger it will become. Ne, vážně? Jesus Christ, are you an autist? Я броня! Цель обнаружена! Слушаю, товарищ командир! Эй, але Петен сдрга! Are you... Они его стягли уполне, не? То и пора... Хорошо горит! Ай! То и але добре! Выполнение боевой задачи готов! Дополнили сме всехны прапоры. Ťap. Joink. Bude violence. Vosolvi zby. Ty unimogy pro ně sice asi spotujou, ale ono nám to asi úplně jedno.
Protože já si spotnu teďka. Hele, dostaneš super object, nedostaneš. Tak jo, partial cover, hrajem na partial cover jako v Battletechu. Vody sjezdili na učení. Tak tady to zamknem bevkem s BRDMkem. Myslím, že tady se nehraje na blokaci siteu vlastní jednotkou. Já to hraju tak minmaxácky jak včera ten Battletech, fakt ty vole. A to je normál, unit preservation je ve všech strategiích dobré, i když hrajete mass infantry útok. Dobře, mass infantry útok není s šesti družstvám, nemůžeme udělat mass infantry útok. Gromka i čotka. Ně. Dostaneme jich izpod zemlí. Jsi spravený? Co jsi spravený? Tady zpátky k plotu. Vyčisti vesnici. Německý nakloďák. Kde je Bonzák? Bonzák říká, že nič. Takhle, mrkne na tu průmyslovou zónečku. A tamhle mají reinforcement zónu, já. To modré. Demokracie, gay a cringe, jdu si pro vás. Tak. Krásné armie všech silní. Ty tak říkám, že... Neměli by mít? Motostřelci jsou teďka po sedmi ve Vornu a sapéři po osmi, je to možný? Tak asi jo, no. Kinda divný. Ale asi to tak jest. Проверить снаряжение. Это зенит. Первый рубеж захвачен. Перегруппироваться и восстановить боевой порядок. 200-х и 300-х оставить на месте. Движение продолжить по готовности. Волна, волна, я зенит. Мне нужна помощь танков. Прием. Я волна, я волна. Помочь танками не могу. Помочь танками не могу. У меня приказ наступать на этом берегу реки. Могу только отправить к тебе вертикальных. Прием. Волна, волна, волков боятся в лес не ходить. Ладно, прорвемся. Иду в промку, отбой. А! Летающая БМП. Октябрь зениту. В промзоне засела пехота противника и несколько БМП. Прием. Нехти вулкан! Я зенит, понял тебя, Октябрь. Ожидаю контакта с американцами. Отбой. Яй! Je tady mass order na, pro pěšáky na mount up, ne, já musím najít jim ty individuální vozidla a nasadit je. Asi kucí půjdem pěšky. A uděláme to takhle. Tady je převýšení. Tady se neschovám, tady se, aha. Kucí! Tady je to slabý, tady budem vidět, no nevadí, tak se kouknem. Jediný, co tě vorozí, je tankový dílo. Buď rychlej a nebezpečnej. Rollin, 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 hello. Oh, jo. To by bylo ale krásné, kdyby jsme mohli udělat... No, toučko, toučko, zatoč! Vedle! Rozumím, je tam toučko. Takže pěchota vpřed, ty zmrde. A nebo... Přiměňuji raketno-pušečné. Jo, to mě vulkán nedá. Rakety, rakety, a stoj! Delete this. Wolfsangel, tak jak se dneska máme? I'm dead, I'm fucking dead, lad. Tak, nemá rakety. Nevadí. Gunship support, go. Šumíte, já už umějí zavírat podvozek, je to dobrý. To taky neuměli v první verzi. Kontakt s vragom, kde? Tady? Ha? Jo, a furt je tady stejný pravidlo z Wargamu, když se vrtulník nepohybuje po ploše, tak nebere palivo, i když je ve vzduchu. Good. Mosin 2.5, comments dělat. Tak nemáme Mosin 2.5, to byla MI-28. Landen Sie! Kam
vejdeš, tady se, tam se vejdeš, jsi elitní pi... Yo! Grilovačka 1989, he straight up sits on the pole. OK, motostrelky. Létající BMP na связи. Tohle to bude složitý pochod, ale pro maximální perzorovací jednotek je to absolutně nutné. A PMC agent zase ukazuje svoji retardovanost na ME24, ME4 a všechny možné vrtulníky se dávaly i pěchotní manpady jako funkční protivzdušný. Spoiler, první kobry měly FIMka. A taktéž u H1 měli Stingry možnost mountovat. A o H58. Takže if it works, it works. ME24 se palivo ubíhá. Teď už zase jo? A teď už ne. Tak si kec. Ne, nekecaj si. Vrtušky na связи, tovar. Vrtušky. Kurva, tak to změnili od Wargamu. Nebo se mi to zdá, tak kolik máš supply? Nula. Já ho nemůžu vrátit pryč! Co to udělal, na co jsi to sednul? If I fits, I sits! No a my jdeme koukat. Já myslím, že jsme ty pěšáky s tím toučkem zabili, ale... Čo víme, nieč nevím. Já bych rád pěchotní rozvědčíky. A to samozřejmě, jelikož jsme chudí, jsme nedostali. Jak tradiční. Gotov k boju. Tak vezmeme ty ženisty ještě. A který máme jenom jedny, výborně. Hele, ten soundtrack absolutně zbožňuju, ale mám tak, já si fakt myslím, že je copyrightovaný, takže si k tomu pustíme Red Alerty. Já myslím, že nikdo nebude proti, protože Red Alerty jsou doslova stejná tématika, ale science fiction. Tohle je vlastně taky vyšlo, že YouTube. Sneaky žádný soundtrack neslyšíš, no kluzí hluchý, že? Ty v Leviathanu je recenze. Call of Duty Modern Warfare 3 je ubohé. Griffin Gaming. Ano, já vím. A kupovat to nebudu. Já to spirátím na video. Red Alert soundtracky? Budou bangry. Ano, budou brky. My máme hodina 12, hodina 30, hodina 17, tady máme tady nějakou kompilačku všech? Ano, máme! Výtečné, někdo mě bzučí. Jo, to jenom PayPal konečně přijmul ten donate, OK. Let's go. Strelky motorovi, vpěrjot! Protože dneska vibujeme, dneska, my jsme bričili 300 lidí dneska, když jsem ten stream oznámil. Takhle pozdě. To dobré, vypadá to, že je zájem o RTS. Ono to žije! Ne, oni tam mají rozvědku, tak to berte, borci. Potlačovací palbou z kulometu, go! To je za skauty. Ty vole, Američani. A mají mariňáci? M240B, já myslel, že jdeme proti armádě. OK. Saperný vzvod gotov. My gotovili. Protože Bčko má jenom marína. Bígej se skrytna. A já vlastně můžu udělat teďka volavku, vyjedu s BRDMkem, jestli pokusej se vystřelit ten tou, tak oni okamžitě zprasej a nepřítel nebude schopný se trefit. A vypadá to dobře, máme volna. Разведвод в вашем распоряжении. Развернем здесь наблюдательный пост. Ano, Sneaky. Z herního hlediska je single player novýho Modern Warfareu v podstatě tutoriál na Warzone. Atrapnej a gay. Jeden Unimog si půjčím. Ne, ten je plný. Je tady něco na kouslího, jo. Dostali jsme to i s tou původní německou posádkou. Kdy Wargame rozlišoval mezi Marines a Army? V Red Dragonu určitě. Tam jsme měli jiný výbavy u mariňáků oproti armádě. Rozlišoval to. To si pamatuju i já a to jsem ho nehrál tolik.
Měli LAVčka a AVPčka a jejich pěchota měla normálně jiný sety zbraní, M16A4 místo A2, teda kecám. Tam to bylo v 92. Takže měli M16A2 a měli i jiný uniformy. Tam to se dělo. Každopádně, bliať! Проверить амуницию. Берем всецко. Сапери без РПО май. Зачистку. Что май цеч? Саперный взвод. Йо, сачел чарж. Генерический сачел чарж. На 150 метров могут тотально выгумовать танк, но. Себевражедные уточницы. Иншалла. A zde teda je problém, protože tady můžeme narazit na omocný, osmrtící M163. Čili já takhle udělám kuk. Kvalita optik týhle z té kraviny. A jak tam to bude? Karel se blbě vyjádřil. Myslel to trochu jinak. Tak to myslel! Rozlišuje se a i ve skillu se rozlišuje, tam jako se rozlišuje ve všem, v čem by se v strategii zhruba rozlišovat mělo. Dokonce i v Red Dragonu se mohl poslat, že jo, vodou. Protože jsou to mariňáci. Což tady zatím neřešíme, protože všechno to jsou vnitrozemní konflikty, že jo. Jako v European Escalation. Lodičky přišly až v Red Dragonu. A tady co to je? Ono. Oh, ono. Oh, jo, tak to bude o držku. Tak teďka nevykukuj, protože teďka to bude uf. Yep. Nop. Wow, ajíčko, wow. Za jízdy. Tak už nemáme rozvědčíka. Takže tady je to plný a tyhle na to serou. Ale, já mám něco, co oni ne, a to je střelba obloukem. Co to je střelba obloukem? To je plamenomet. Takže si to tady rozestavíme. A nablijem tam plamenometem přes ten oblouk. Protože ten zmrt, co nás spotnul, byl zalezlej tady. Jesus Christ, co se s tím stalo? A chytli od toho stromy. Nevšímejte si toho oblaku kouře. Tavariš komandír? Prikryvajem pichotu! Tak co se ještě nehejbe? Ural můžeme uklidit. Nemůžeme ho prodat, protože tahle mise nemá reinforcementy. Ten druhý je taky spotřebovaný. Velitele, máš daleko holit zmrdy? Normál, takže nemáš. Taky se zúčastníš boje, bliať. Tak, a co s vrtulníkama? Až padnou vulkány, budem si hrát s vrtulníkama. Voláme Indiany. Ty vole, tamhle tomho je. Tam je i u vás konkurzen, ty vole. Nebo ne? Ne. Ne, on veze raketáky, aha. Ty vole, mají ty VDV tílka tam. Davaj, bliď. Tak. Počkej. Ty jsi normálně chtěl zdrnout, tak, ale. Plop. Uděláme a little trolling. Kde jsme to čapli tady, takže sem. Da. Ano, tento T-55, o T-55, teda my jsme říkali OT, tohle TO. Ne, my jsme taky říkali TO-55, ale OT je obrněný transporter, fuck! Je na tajné stealth misi. A je zde Filip na pivko, ty vole, vidíte, co dělá váš mozek na třídenním wargamingu? A ještě k tomu koncert Kokot Minut a DeLorane, teda spíš DeLorane a Kokot Minut. Já jsem šel na DeLorane, ne na Kokoty. To znělo divně. Flame, dear flame, začneme tady.
Umí to obloukem, že jo? Zvládneš to. Make daddy Stalin proud. Teda teďka v tomhle případě spíš daddy Brežněv. Dostaneme chvíspad zimlí! Ne, definitivně! Zdrhej, pitomče! Jeď! Ne, nedostal ho Vixy, ne! On to dal, je v kuse. Mě prabili! OK, tak to budeme muset udělat tou druhou variantou, kterou jsem nechtěl dělat. Pěchota do lesa. Krátkými vyběžkami. Dáme si sweep. Au. Morálka, teda jsme koheze, nízká. Jo, oni vyměnili morálku za kohezi teďka, jo? Ikel je na kekel, tak se zpráv ty ksichte. A teď už to asi bude chtít ten Save. A i já provést Save. Sweep. Tohle je prostý, kdyby se tady připravili na břehu a podporovali nás palbou, bylo by to daleko zajímavější. Vrtušky na svězi, tovaryš komandír. Můžu si vás vzít sem? Instant takeoff. Vrak v poli zrině. Vyděl, agoň z karotkých! Jo, můžeme dělat a little trolling, co tady vidíme? Mko, kde je Vulkan, bliať? Oni nás tontujou, pětitunkama. Tak, hoverkopter. Bomby i rakety. Co, já jsem mohl použít soundtrack z World End Conflict, co? Tak, tady quick save F6 nebo F5? Ano, F5 je quick save, hra má quick save, počítá s tím, že budeme používat save load, protože není fair. Jako všechny wargamy v singlu. To si budem, když vyšli Izraelci v multiplayeru, tak byli absolutně broken a možná jsou doteď. V Red Dragonu. Jaké překvapení. Ekipáž tanka k boju gotov. Vyrod! Oh no! On na něco míří. Nadělný vzvod gotov. A pryč. Gotovica k atake. Prosím pomoci. Jak vás tam mohli spotnout, pro boha? Bojo, gotov! Já jim nemůžu dát No, tak to... The fuck was that? V ožidání příkaz. Kurva, co jim tady spotuje? To jsou zase nějaké vymrdané pravidla. Budeme drzí. Budeme hodně drzí. Co jsi tam viděl? A to je jako asertuješ dominanci, že jim ukazuješ prdel? Plzrota to. Vrtušky na svězi, tovaryš komandír. Hala, Abrams, vole. Ne, to je Bradley, ale to chceme zničit taky. Bradley, jak jsme se nedávno zvěděli, je velice křehká záležitost. Kolik potřebuješ? Šance na vítězství, velmi snadná. Ale kde je Vulkan? No, jak on nedává instakill, tak budeme trošičku kajtovat. Look at my behind. Jap, to víš, že jo. Okamžitě, ty vole, ani nedostal aiming. Opa. Tak to taky nepůjde, každopádně je tady. Ano, nezapomeňte, Bradley je stíhač tanků. To je takzvaný herdinismus, věc tak stupidní, že by se dala malovat na planetu Pluto. Kdybyste ji uznávali jako planetu. Každopádně zničit!
zničit. Tam ne. A máme dost, ok, hačí. Transportirovky gotov. Vlastník tomu říkal Leopard. Jako dělat tuhle misi bez preliminačního bombardování je hodně retardovaný. Саперный взвод построен и ждет приказа. Не, ровне бога. Ale tady to vypadá lepčejšejší. Tak jsme na tom s nábojem, ty řízenky jsou hrozně náročný na supplies. It is what it is. Máme nějaký ztráty na tělech, ne, jenom ty jedny sapeři tam vyhynuli úplně do posledních. Obávám se, že měli RPOčko. Broně na svědě. V těchto momentech nám vlastně to převýšení vůbec nepomáhá. K boju, gotov, period, agoň z karotkých. Já, kdyby jsem si mohl dělat regulární značky do mapy, že Vulkán je tady, Bradley je tady, Abrams je tady, zhruba. Můžu se dělat značky na mapě? Je tohle. Line of sight. No co si dělám, C-čkem, chat nechci, rules of engagement. Gotov k vyplnění jo, takhle. Zadačí. Tak, a teď to sejdem dolů, kucí. Krátkými perebežkami. Já vím, berete to cover first, ale kurva, nezviditelněte se, jako tam ty sapéři před váma. Co tu máte teraz? Howdy! Ty vole! Ano, přesně takhle parkují řidiči Audi. Fucking hell! Doba se nemění. Prověrka svězi, prijom. Lůže potřebovat nevěstu, čemu parkují. Já bych teoreticky mohl. Jo, to teda nemohl. Proč to má větší dostřel než rakety neřízené? Tomu chybí jenom pražský značky. It do be like that. Teďka je ještě otázka, kolik těch vulkánů tam je, no. Vládnete to, borci, nějak? Ne, a kontaktech dokladovat. Takže vlastně... Ježiš, ono to přesto je už vidět, jo? Fuck, tak to ne. V ožidání přikázu. Je možný, tam je čistý, ale máme line of sight, než ne, nestřílet chlapci, máme Bradleyho, který tam straight up chilluje, nečum, na co čumíš, tam nejsme. Ždu nových ukazání. Počkat, tohle to není tak složitý terén, co? Že bysme udělali a little trolling, ten Abrams by nás nemusel vidět odsaď. Den tvoj poslední přichodí, buržuj! Громко и четко! Ха! На связи! To bevko má... co dělá ta aura kolem bevka, že by doplňování pěchoty ne? To má za special skill, to je něco nového. Vozím bomby i rakety. Also, můžu použít emička? Za mnou! Tak, velitele necháme zvyšovat morálku tady. Velitelské rádius vypadá takhle, ne? Takhle. To by tohle složitější, než by člověk chtěl, tak. Nemám ani jeden kornet, prostě, ty vole.
Sneak, plus. Do be very, very sneaky. Sneak, sneak. Ne, co vidět, byli spotted. A instantně po nás střílí z téhle budovy. A magický Bradley dělá magické věci. Takže tohle je taky garrisonutý, ale to by jsme mohli. Dělej, řekni, že to zvládneš pod uhlem. Vypálíme je odtama. No tak. Podaví se k něm. Běžení na horizontě. Den tvoj, poslední přichod. No, a bum. No, dobrý. Oni neumějí používat plamenomet pod úhlem. Ale já umím používat rakety. To ale není safe. Shit! Běžení na horizontě! Žiju nových ukazání! Aha, aha! No to je mise tohle, ty vole! Grada berět niktota, grada berět pěchota! Sie wünschen Hauptmann? Motor an und dann los! No já tam lítnout nemůžu, je tam Abrams, Bradley, Vulkán. A v podstatě nemám jednotku, která by byla schopná zničit Abrams. Já na něj, na ten Abrams musím zničit pěchotou. Po případě konkurzem. Na druhou stranu. Jak moc sneaky umí být to moje bevko? To, že jestli moje bevko umí být very sneaky, tak ho vezmu konkurzem tady. Yes, je v coveru, je v coveru, není v coveru! To je v prdeli, ty vole! Ty králo, to je strašná hra tohle! Jak to automaticky namíří a perfektně se trefí vším, to nejde hrát, ty vole! Já to seru. Fuck it, výbol je moje taktika současně. Vpřed, ищем cíle! Overwhelm, prostě overwhelm, nemáte dost kvérů na to, kolik nás je. Classic Soviet Tactics. Fuck it, we ball. Hoř! Зенит, наблюдаю за соупротивника. Открыть огонь на поражение. Отбой. На СМИ 24 са не стяло. Точи их. Умжи, Гро. Умжи, а схож ты, срачко. Tak tady do kavru a zničit tank. Jak dostal jsem posily? Jo, najednou dostanu velitelský bevko. Jo, všechno umřelo, všechno je mrtvý. Dělejte, rysem ho vemte. Hit! Bradley na hradry! Перестреляй! Выходим на полный контакт! Vedle, vy jste levý, ty vole! Отделение к бою! Камни на камни не оставим! Kurva, máte ty sačošarže a jedem, vole, na standard Russian attack! Use actual charge ton tank now! Or die trying, comrade! Hodil jsi to, ty debile? Ne, oni se ho bojej. Hoď to! Ura! Zasraný náledí, ne!
No a to byly všechny moje jednotky. Jeden Abrams zničil všechno. Tohle je taková sračka. Tohle je taková kolosální sračka. Jo. Load? Ty vole. To nejde rád vůbec. Designováno Francouzi. A vím, že prostě tohle potřebuju zbombardovat, tohle potřebuju zbombardovat, a ne, dělostřelstvo nebude prostě, máš horší jednotky, technicky vzato i méně jednotek. Na svězi. Mrdat. Ищем цель, огонь по готовности. Na Peršana, všechno jedním směrem. To je zase design. Vymysli to. Dobrý, mám dělostřelskou podporu. Nemáš. Můžu házet kouře? Nemůžeš. Můžu to zbombardovat migem? Ne, nemůžeš. Tvůj nejmodernější stroj je tank z roku 55. Dík! Vrtulníky nepočítám, protože ty nemůžu použít, protože ten vulkán je boostnutý oproti Wargameu tady. Prej, figl je tu počkat na posily. Žádný posily nejsou, dokud se nespustí skript. You absolute bootlicker. Štáb rozvěr. Já nemůžu ty tanky přiblížit ani pro... Z nějakého důvodu tyhle stromy nenabízejí vizuální cover. Já potřebuji vypálit tohle. Prověrka svěze. Prijom. A ve všech případech musí tank dojet na smrtící dostřel toho Bradleyho nebo toho Abramse. A oni jsou tak rozložený, že se pokrývají navzájem. Létající BMP na svěze. Když dám vzlítnout té Mi-8. Dám mu maximální vejšku. Říkám maximální vejšku. Ne. Musel by letět sem, to znamená, že by ho totálně... Proč musí letět do prdele takhle blízko k tomu, aby vysypal ty rakety? Protože není úhel, prej! Jo, on není úhel! Kurva, teď rakety mají kolik? Jako vážně! Jdi se vysrat, hro! Ty sračko francouzská! Protože M160 má větší dostřel než raketou poháněný střely! Aha! Francie, ty vole. Tohle je důvod, proč nechceme, aby existovala. Tohle je normální obtížnost. And I'm not even answering your questions anymore. It's serving no fucking purpose. Verstanden. Sind unterwegs. Ende. Setz neu in Bewegung. Na svězi. Kdyby ani tohle to nejde prodat, tak to bude srát na mapě. Žabožrout udělá hru. Grada berět nikto. Žabožrout si myslí, že to je dobrý nápad. Žabožrout prodá hru. Kažece, je to ne naše. Tak jste schopni zůstat ve stealthu až sem? Bradley vás nevidí. Stoj. Na dostřel nejsme nikdy. Co? Tovaryš komandír? Vážně, jen tak vystřelil toučko po tom T-55C. Já budu kajtovat, budu přejiždět tím tunelem lesíku a budu jim přerušovat line of sight, dokud jim nedojdou všechny toučky, jenomže oni tady mají ty tři nákladňáky, to bych taky mohl dělat do zítra. Figle, počkat na Izrael DLC, pak to půjde snadno. Imagine, že hra vám říká, že při sovětském masovém útoku máte méně jednotek než nepřítel. Dh.
проверим часы. Выходим на рубеж атаки. Жду приказом. Зальнете то простелфовать... Не, тady вас... Жди на горизонте! Огонь по готовности. No cože je tady spotnou? Na dostřel útoční pušky, i když jsou ve stealthu. Kam jdete? No jasně, že je spotli instantně, ty krávo! Jak? Já nemám prostředky pro tenhle skurvený fight. Já to budu muset vzít úplně z druhé strany. Na férovku ta zástavba pro mě bude praktičtější než ten pojebaný les. Tovaryš komandír? Takže všechno... Zpátky. Všechnu naftu spálí. Co je do prdele? Já jsem k tomu kliknul na right click a... Oni zase vidějí všechno. Jdi do hajzlu, ty sračko francouzská! Hlavně, že mám defaultní pohyby, stay in cover, ty vole. Je to AI vlastně jednotek není použitelný. Транспорт готов. День твой последний приходит, буржуй. Баки на говно. Готов к выполнению боевой задачи. Приготовиться к атаке. No, teď to funguje, teďka to lomněj podle krytu, ale předtím ne, oni to vzali rovně, protože to bylo asi chytřejší podle nich. Ne, nebylo. Speed. A to si vemte, že při tom iniciálním osotnatu, jestli jsem nestratil nic. Kdybych to hrál normálně a neminmaxoval, tak mám i ztráty z toho prvního fightu, čili bych to měl ještě horší tady, kde to je totálně neprostupný. Imagine ten mission design tady. Na tom, jak jsme na tom s naftou? Takže, tady bylo něco, ale to jsme zbombili. Zbombili? To vypadá netknutý. Ekipáž tanka k boju gotov! K Vikoru, Sejvoru. Borci, palivo. Ježíš, jak to spotřebovávají šíleně. Unimog 68 supplies, 56 supplies, no jasně. Tam dojedou. Gromka i čotka. Ne, dobrý, tam už není co. Takže tohle jsou naše poslední rezervy, tak teďka. Vpřed, ищем цели. Hop. Decentního polu, tak. A dobrý, tady nic není. Dobrý, s tímhle už se dá pracovat, takže. Ne, už tam někdo zas poslal to toučko. Jebej se do ucha třeba. Flame, dear flame. Pouk. Den tvoj poslední přichodí, buržuj. Na svězi. Všechny garrisony vypálit. No mercy, all the war crimes. Zabij bobra. Burn them! Plameny spravedlnosti, soudruhu! Den tvoj poslední přichodí, buržuj! Žду vašich ukazání! Panestav! Oni mě budou toučkovat z místa, kam ani nemůže hráč jet, ale to už si děláš prdel, hro! Já nemůžu udělat nic! Je tohle designovaný na prohru, kurva? Vše lepší, čem ryť okopy. Ogonj po gotovnosti. Города берет не кто-то, города берет пехота. Огонь по готовности. Ты, вле, ani blbej 60-ковый миномет не маме.
to designoval fakt nějaký intergalaktický Francouz, který pušku viděl maximálně nakreslenou dětskem na obrázku. Běženě na horizontě! Nic, chlapci, mám pro vás dobrou zprávu, jdete to zabrat bez palebný podpory, protože oni nás vidějí somehow. Nada bylo jít v svizisty. Já vám sem BTR-ka, abyste se cítili líp. Schválně, jak ty BTR-ka blafnou. Mají povolenou palbu, mají. KPVTčko je ideální pro jakýkoliv typ pěchoty. Sachorný vzvod postrojen, píšte od prikáza. A? Sapérný vzvod, gotov. Sapéři se zapomněli tady. Я броня! Цель обнаружена! Ani nebudu dávat quicksave, ono tady jenom jeden slot pro quicksave, já to budu dělat manuálně, fucking hell. K boju, gotov! To udetekováno, what the fuck? Jako vážně, odsaď! Neuznávám! Jak to ještě couvlo, aby se tomu vyhlo a stejně se to trefilo? To je taková sračkomrdnost. Je to klasika, ano, Karle. IV, kde máš každou jednotku, jenom se řídí tím skriptem, kdy smí vystřelit a kdy ne. Normálně mě trackuje. Zase. To nežeru do prdele, ještě jsem mu řekl, aby uhnul. Ty vole, tohle je fakt tak špatný. Běženě na horizontě. Связь налажена. Oj, a totálně mi dostává, jak ty sráčové vývojáři se ani nepokusej tu misi odehrát vlastnoručně. Tak zjďme ten druhej pro změnu perfektní střelou do pohyblivýho cíle, ty vole. Běženě na horizontě. Že BTR-ka nebudou taky. Ty vole, rozmlátit jim držky žabožroutům. Poznali, co to je násilí. Měkouni měkký. Ищем цель. Огонь по готовности. Готов к бою. A teď ty bonzáci, tak. Proceed with violence. Engeto. Jeden solo pěšák. Sapérný vzvod, gotov. Tak už je nevidíme, jo? To jako nevidíme, no proto. Absolute demolition kill. Scouti zničený, rozpálený, dostali rysem. Doufám, že tam vyhořej i ty scouti. Ne, vyhořej. Schoř! Tak. Rozvědčíky a tou zabit. Ubit! Ale ten vulk... Ano, je tady i pěchota s tou. Což nám značně stěžuje to, co tady potřebujeme dělat. Tak, tohle je naštěstí relativně bezpečný sektor, takže zabereme sídliště. Relativně. Běženě na horizontě! Čili, který barák? Abrams, no ten Abrams, ty vole, já ten Abrams nemám čím zničit, kurva! Mám, no! Čistotu IRM změnil, polet prodlužuju. Nemám! On ten mý, on je ten hind konfigurovaný proti vrtulníku! Takže musím vzít oba vrtulníky a zasypat ho neřízenkama, který nemám na přezbrojení, dokud nevezmu ty nákladňáky tady. Miluju to, nenávidím to. Soldat, spít, služba jde. Backseat gaming je trestnej do prdele, kolikrát to mám opakovat? Běženě na horizontě! Kurva. Ta normální věc, ty vole, co by se dělat neměla, lidi to dělají furt. Tohle tam musím nechat, protože tady někde jsou zalezlí toučka. Evidentně jich mají víc než LAVček. Tovaryš komandír, druhý vzvod gotov.
Ano, AIčko má několik T-80, který se škrábou na prdeli. Můžeme se na ně i podívat. Nebudu. Kurva. Gotov k boju. A se kostel, ty vole. A tady už máme... Cíl obnaružená. Jsou furt jenom nákladňáky, ale kurva. Prověříte amunici. Velitelský, ne? RPGčko má jaký pravidlo tady? 675 metrů, no to je na hovno. Brauchte man munition? Běženě na horizontě! Štáb rozvěrnut. RPOčko má 500 metrů jenom. Prověřit snaryženě. A už zase řešíme operaci les. No ale je tam ta otázka, mají toučko i tady, nebo tady celou dobu pobíhá jenom jedna? Nevěřím, mají tady určitě další. Jak jsou to prostě ty nákladňáky nastrčený jako výsměch. Tak chtěl bys, co? Chtěl bys držubu. No a co teď? Tohle to je moje celá kolona. Jo. Tavariš komandír? Jak bezpečný je sem dát bevko dvojku? Ne, já to budu safe skamovat, já si to prostě zjistím tím, že je tam prostě dám. Vpřed, ištím cíle! Tož mi dává... Bradley na ně uvidí a zničí je, o co? Po jedno dozadu. Budu doufat, že jejich raketomety jsou tady a ne tady. Za chvilku. A? Inshallah, vypadá to, že to můžeme mít tady. Tím pádem míříme konkurzama až sem. V případě tohodle, ten druhý. Kdo kurva po něm vystřelil řízenou střelu? Jezdí dozadu, tam jsou další autisti. Čiže mají ty kouřové granáty, když nic jinýho. To nejde, ty vole. Já nemám pěchotu s dalekohledem. Hele, dáme to zabořili. Takže ano, mají tady tou a střílí odsaď. Výborně. S tím neudělám nic. Panistám! Bojovat bez dělostřelecký přípravy je zločin. Vpřed! Ogonь z krátkých! Zvol postrojen, ždět přikazem. Když sem zajedu, tak už mě spotnou nákladňáky. Logistikkommando steht zu ihrer Verfügung. Tohle zalít radši do kavru, ani se mu nedivím. Stejně, kdybych přijel sem a dal tam ten oheň obloukem, problém vyřešen. Že abych mohl vůbec něco tvořit s ohněm. Tak musím zajet sem a to už se vystavuju Bradleymu. Takže dáme quick save a zkusíme to save skamnout, protože já nemám trpělivost na tyhle sračky. Podavíc agňom! Schválně, co po mně všechno půjde. Testovací nájezd. Protože podle vizuálu by mě nemělo vidět nic zleva. Jsem blokovaný dvouma variantama, takže zajedeme sem. On tak s nepřítelem, jak to, že ho vidím, jo, protože tam je lehkej oversight. A ten Abrams mě prej... Prostě ne. On ani nezamířil, to jenom plop. Dead, končíš, vole, nehraješ. Skončil jsi! Normální obtížnost.
Броня на связи. Jo, já tam musím najet jakým stylem? No tady to určitě ne. Takhle a takhle. Tohle už je autistický, takhle by se ta hra hrát opravdu neměla. Jenom kvůli tomu, jak debilně to navržený tenhle standpoint. A proč tam je Abrams? Boha! Tak, teďka zajet sem. Ani nedejchat. Vypni motor. Hačí. Nazad! Oni ho prostě viděj! Oni ho viděj! Tak je spál, dělej. Ne, on to nevidí. Oni ho vidí a on je ne! Jakože já... To je porušení pravidel! In range, na sobě vzájemně jednotky... Tak to by mě zajímalo, jak si okecají tohle výbavaři. Ale to tou je na střeše. Na střeše, jo? Tak proč na tu střechu nemůžu střílet? Tohle je bezvýchodná, zoufalá demen situace. Takže jdeme zkoušet další debilní věc. Ne, oni mě uviděj. Já to nevím, nemůžu přeběhnout. Do tohohle komplexu. Instantně napadený je Bremsem. Zdělím, tovaryš komandír. A tady ještě hamburger, ty vole. Další rozvědčík mimochodem, takže vidí všechno. A my na něj nikdo neostřelíme, protože on má 50, což má bonusový dostřel. Oddělení k boju. A každopádně to Humvee musí zemřít, protože spotuje. A vy vylejzáte z toho lesa, proč? To jsem vám nezadal. Garada berie pichota. Jedno dobře mířený RPG a je po něm, kurva. A ovšem, když se tady objevíme, tak nás zabije ten vulkán. Ty vole, ale jak to má předmířený a jenom čeká na ten spot a instantně vystřelí, to je trapný. Zdechni! Většina pěchota padla bojem s autem. Inšallah. Píši tam ještě to Bradley. Perfektně vzorným poli. A RPO už má poslední výstřel, protože tady ty vole do toho asi vystřelili 500krát. Zdělujem, tovaryš komandír. No a to je... To je prostě nemožné. Ano, velmi statečně, vyběhni tam, dělej, do it again, Uncle Willy. Bojový pořádek. Máme 12 RPG 7. To by mělo stačit na Abrams, Bradley i ten vulkán. Když dáte borci beeline sem, tak vás neuvidí ani jedno. Myslíte, že to vyjde tak, jak to plánuju? Spíš ne. Dostřel, dostatečnej, perfektní, dokonalej. Myslíte, že to dopadne jak chci? Ne. Jo, nemůže nikdo vidět, podívejte, jak je to krásně flat. Ještě... Spetsnáct, vole, tak... Proběhněte Global Logistic kamionem, protože klipujeme. A teďka do toho takhle, do toho skladhouse vlítnou. Všechno to spotnou a zdechnou. Protože dostanou, okamžitě dostanou route, protože na ně auto... Wow, zrada! Já Zenit, naplňuju za sou protivníka, odkryť... To paradoxně se nám hodí, dělej, zničte tady ten vulkán! Oni si to posrali, debilové, oni proti mě vyjeli. Proč toto ajíčko udělalo? Chci říct, že... Abrams! Tank uničtožen. Odličná robota, tovaryši. Vsem zalít. Are you saying, že to ajíčko je tak debilní, že udělá tohle, ale celou dobu mě totálně ničí, protože... Polet prodlužuju. Jest uničtožit cel. To je neuvěřitelně debilní. Jedem. Motor an und dann los. Na v CQBčku mi vybijou všechno pěchotu. Jo, je to volný, můžem dělat co chcem teďka. Friendly fire, pitomci!
A když mi to snad odemkne, zbytek jednotek, ne? Na связи! No to snad ne, ty vole. Abrams to dostal RPGčkem do boku, jako good night, no. Hej, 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 jo, dobrý, už je můj, moje. Ready to supply. Я Зенит, второй рубеж взят. Жду новых указаний, волна, прием. Зенит, я волна. Я волна. Новая боевая задача. Выйти на шоссе Анна на другом берегу реки. Это откроет прямой путь на Ганаву. Ожидается сильное сопротивление со стороны... Heavy defense by American Armor, йо, протože тодле с того стачило, ты не... Удар по центру. Октябрь и я ударим с флангов. 79-я скоро будет здесь для дальнейшего развития успеха. Но перед этим нам необходимо полностью занять Анну. Конец связи. Пцы, обрянцы. Бойцы, покажем этим янке кузькину мать. Запустить двигатели. В боевой порядок. А мам две разведки. МТЛБ. Але опять, хадайте, что без минометной приправы. Нецмене. Dvě T-80ky. Tyhle se jako uklidí a jedou do prdele, jo? Tak to je od nich milý. Tak já si zajedu tady zpátky do svojej věsnice. Tvoj poslední přichodí, buržuj! Po dorogě bude namnoho bystřejší. A musíme se promlátit přes tohle s tou omezenou mini armádou. A mám na to jenom 24 minut, díky hro! To snad ne, já mám time limit. Miluju častovaný mise ve hrách, kde AI cheatuje. Čistotu IRM změnil, polet prodlužuju. Takže víme, že tady je tou, protože... No co, budete pomáhat, zmrdi? A to, že jedou k nám. By se mohli rozbít o ty jejich první pobrany, abych tam mohl já vlítnout. Ale ještě jsme si nedoplnili ztráty, nebo doplnili? Gotov k vyplnění bojové zadačí. Jo, doplnili, akorát celá motostřelecká padla, ach jo. Bojový panělek. Jo, řekněte mi, že jedou na ně. Ty vole konkurzy, to se hodí. Tak a tady si půjčím jeden z těch scoutů. Brem 1, Sergej Titov. Big Rigs and Dicks, sup. Vojna vojnoj, a oběd pr... Co máme tady? BMP 2 s obyčejným motostřeleckým. Tak co bude? Jo, oni tam fakt valej. No, dobře, a... Ano, a moje AIčko, unlike doteď, bude totálně useless. Co já ale potřebuju vědět je... Jestli tam mají vulkán. Že uděláme takový příčuch. Октябрь, необходимо дать подкрепление. Май 2! В центре. Будьте на чеку за мостом. Трапаци, трапни тепли. Октябрь, отбой. Нас всегда ждут с надеждой. Мне тупо достало, что мают уполне всехно. Протитанковые ракетометы, противвздушные ассеты, делострельство там мают určitě таки, ты воле. Смена полета. Jenom я сам такле омезенный. Je ten scout debilní. Prověrka связи, prijom! Spotterino. Ne, nejezdí turima, ty vole. Bože, ten si zas... Ano, naplánuj si cestu skrze jejich jednotky, co se může stát. To je tady určitě nebudou mít rozmístěny všechny rakety, co Bůh stvořil, ty vole. Slušuju, tovaryš komandír! Bum, toučko důvaze. Byť zatočí, tak ho perfektně trefí, koukejte. Ne, výjimečně ne. To šlo vedle a všichni jste to viděli. Každopádně ano, tam ty tanky jsou. Že mi pro AIčko spotnem, snad. Nebo taky ne. Kudy jakože chcete jet vymačit? Prijom.
коротких! Ty T-80 musí být spolu, aby dostávali ten benefit. Громко и четко! Bevka dvojka sem, bevko jednička P sem. Tvoj poslední přichodí. Zásobárna sem. Oni jíždí proti nám, děláme s tím něco. No, takže T-80 musí. Co to bylo? 48 P, ten by mě ani neměl probít. Ale! Vítejte ve Warning Orderu, kde se dějou věci. Tohle je snad nejlepší tank, co Sověti dokonce ve hře mají, tak do prdele, dělej věci. Čaruj! A už máme jenom 22 minut. Čtu vašich ukazání. Tak, delete. Cel, agoň po gotovnosti. Ano, dostal jsem řízenou střelu v tomhle tom koridoru, ty vole. A třikrát se netrefil s tím autoloadrem jeho, ty vole. A teď schytá další. Tovaryš komandír? Ty vole, který sukin syn, opravdu. Slušuju, tovaryš komandír. Mezi tím ajíčko. Ale už něco dělaj, ale jsou tam Abramsy, to není fajn. Můžeme jim nějak pomoct? Ne. Trefte něco, Bradley hit. Ne, vedle. Moje ajíčko bude useless a jejich bude god. Úplně normální, takhle to vidím. Do nových ukazání. Prověrka связи, prijom. Pošel. Přepište, že nic nezničej. Ale mohl bych jako tak jako decentně využít, že se nesoustředí na mě, co? Pomožte jim! Боеприпасов не осталось! Наконец-то! К бою готов! Ищем цель! Огонь по готовности! Где тебя мам? Последний бевко тады. Всякли ракеты! Кажется, это не наши! Так то, по мне, а инстакил, бум! Prostě do prdele, ale! To není ani nenápadný! Волна передает. Мне нужны солдаты на центральных мостах. Зенит недолго продержится, если будет атаковать. За ницу себевразы а ассистовать им в ты себерождение небуду. А дальше инстакил на моє бевко, бум! Výjimečně ne. Takže smonk. A do prdele с вами. Проверка связи. Прием. Враг перемен. Караул в ружье. Чистоту и... Ale používají vulkány na pozemní jednotky, to bychom mohli potrolit, ne? Летающие ВСП на связи. Co myslíte, že ajíčko umí rychle měnit priority cílů? Jo, umí! Do hajzlu s tebou, ty mrtko špinavá! Prostě ne, ty vole. Ježiš, teď jsem to ukládal. Prej ne, tady jsem to neukládal. Deň tvoj, poslední prichod. Vůbec mě to nevytáčí za všechny hranice komprehenznosti. Slušuju, tovaryš komandír. Prověrka связи, prijom. To prostě nejde hrát. To je prostě nehratelný. Ищем цель. Огонь по готовности. Броня на связи. Враг в поле зрения. Člověk to nechce hrát na potupnou lehkou obtížnost, ale si tohle je střední, ty vole. Tak. Jasně, prostě jenom líznul ho to, ty vole, 2 metry za ním a je mrtvej. Hit detekce, ty vole, jako v onlineovce, která nemá netcode. Ekipáž tanka k boju gotov. Ještě raz zabijte.
весь во внимании! Je hrozně vtipný, že podle hry na ten most nevidí odsaď. Tak, poli zrině. No, tady vyjede ten pattern, že jo? My téčka tam ještě nedojeli, protože ty úze jsou sebevražedný. Schválně, jestli se nám teď povede zničit ten pattern. Ale jak, a čekám, že zase schytám tu řízenku od té chatky. Čtu vašich ukazání. A, vlastně už letí. Takhle si to hezky zatočí a hit. Naprosto perfektní hit. Хорошо, горит. To je prostě nemožný. Tak, kouřák, vole, zmrde. Čtu nových ukazání. Den tvoj poslední přichodit, buržuj. Jenom žádejte, co jsme v časovém presu, my si tady nemůžeme plánovat ofenzívu, protože za 21 minut to musíme mít dobitý přece. Vážně mi se zase přilítla ta řízenka, ty vole. To je neuvěřitel. To je neuvěřitelný tohle, já na to seru. Tam je permanentně napíchnutá spotovací jednotka, která má boží oko. Já jsem na férovku deployinu motostřelce. Zabezpečím koridor, aby nejezdili z mostu a seru na to. A všechno budu sypat doprava, jak útočí jajíčko. Fuck it. Vrak v poli zrině. Bum, bum. Perfektní zásah za 3, 2, 1, teď. Bum. Naplně rozjetej u vás, ty vole. Броня на связи. Волна передает. Мне нужны солдаты на центральных мостах. Зенит недолго продержится, если будет атаковать в одиночку. Отбой. Громко и четко. Наводчик, новая... Так, что, скусим это с бевками? Quick save. Дабл. Дабл на Эбрамс, поч. Chance to win very easy. Is it? Týmy se netrefujou, stojí v pohodě, to můžou korigovat, ty vole, ale... To spotřebujeme všechnu munice na zničení jednoho Abramse, ty vole, řízenkama. Zničte pivac radši. Vulkan priorita, pak zkusíme použít vrtulníky. Ten nám by měl stačit jeden missile, come on. Vedle. Jeden hit. Ne, už tam došly konkurzy, teda, jo, konkurzy. Gratuluju, musíme použít zakázaný jméno rakety na Twitchi. Dej mu. Kurva! Dáš. Delete! No a Bevko přitom bylo zničený. Čistotu IRM změnil, palet prodalžaju. Na ně! Murder! В центре. Будьте на чеку. За мостом крупные силы противника. Октябрь. Отбой. Eat shit! Samozřejmě, Abrams to vydrží. MI8 je empty. Vylitajem.
Jakože fakt tady máme dvě D30 a necháme je tady sedět, jo? Dobře no. Abrams destroyed, ej! Má S5 MK, on je modernizovaný. Šampion! Depleted, výborně. Ne, budete střílet kulometem, utíkej! Ne, on si drze přijel k našim bevkům, jo. Nechci třeba zdechnout. Ne, on se netrefí a on se trefí do bevka a zničí mi. Kurva, já něco rozmlátím! Проверить амуницию. Обороты в норме. На праздный, вертолёт испотребованный. Вы поворот не пропустили? 16 минут до прогры. Не, выигры, я то не выиграю, я то не дам. Я то на феровку не дам, я то не мам как дать. Последний приход. Не, 2 Т-80-ки просто do it. Готов. Nekecej, pěchota z rozvědčický. Aha. Pošel, pošel, pošel! M35 destroy. Jo, oni mi tady ještě bude, on mi tady... Jak kurva může mít takový brutální dostřel, kurva? Maledec, navodček. Té osmdesátky, dělejte svoje věci, ty vole. Ne, nedělejte, oni mají další toučka tam vlevo. Flank! Tady, ať na vás neviděj, schovejte se za barák. On neposlouchá moje rozkazy, on se nehejbe. A šup, raketa! Nužná poděrka z vzducha! V tento raz... Po všechny HPčka! Kurva! Na svězi. Nám, von tuda. Ekipáž tanka k boju... Stoj, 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 pitomče, stoj. Co děláš? Ale co děláš? Zavěrka svězi, prijom. Máš mít automatický couvání, zap ho. Spotuje tě. Toučko tě spotuje. To nemá ani dalekohled. Na. Já broně, cíl obnaružená. Svěz naložená. Stě tohle musí rovnit, není čas. Jo, ten čout nebyl úplně blbej nápad. Na svězi. Deň tvoj poslední přichodí, buržuj. Krýsu co zas viděj? Mandir. Za mnou! Jaj, sypejte to do nich, go! BTR-ka. Ještě to tou. Tak, nebudou moc střílet, toučko, když budou mít nad hlavou olovo. Zvěně na horizontě! Prímoje popadání! AT4 zničená. To nám nevadí, to je na blízko. Prímoje popadání! Proč není na klávese R couvání, jako u normálních lidí? Sniper! To nám tady chybělo. Maledec, navodček! Žiju nových ukazů. Tak, teďka, Bradley, go. Já broně, cíl obnaružená. Vpřed, ищем cíle. Já fakt musím používat ty dvě T-80, jinak nic nenabečím. Žiju vašich ukazání. Хорошо, Гарри. Вступаю в бой. Tak, nejdřív Bradley, paradoxně, a pak Abrams, go. Tak, ataky. Do vody samozřejmě, protože to je moje šance na zásah v téhle hře. Vedle. Nový rýs. Nu, pojet. Vedle. Nejelitnější tankisti, vedle. Vrača! Hit a přežil. Konečně, Abrams, go. Головое обеспечение на связи. Октябрь, контакт. Противник в городе. За честь этих город от американцев
Нельзя ослабить наступление на Анну. Отбой. ТОчка до městského боя, protože I have no mercy. Артур, хватим на багаж. Может, чайку? To zabijete. On nám zmizel. Жду новых указаний. Totální předčíslení a ještě AIčko má nepoškozenou jednotku, go. Tak, scout je pobitý. Co můžeme ještě poslat? Nic. MI-24, tam má kulomet. Go! Vrak v poli zřeně. Hele, ještě máme ještě BVPP. Abrams mezi barákama, bez šance, go, sežerte ho, trhejte! Do něj! A by ho mohli vidět Tčka, go! Ty vole, toučka na TO-55, ta raketa je dražší jak ten tank! Na světě! Hunt! A hunter must hunt! Ne, ty zmrde, ne, moje! Fuck you! Žiju nových ukazání, po cíli, agoň! Počkej, jejich mechna má řízený rakety, jo? Spál je na popel. Ale není dost blízko. A tak všechny téčka jsou zničený. Sapéři destroyed, cože? Jeď, dopředu! Cíl obnaružená. Dvěžení začal. Tak, očistí je! On nepoužívá plamenomet. Vpřed! Ogoň z korotkých! Vrtušky na связи, товарищ командир. Tak, jak velký koule potřebujeme, aby jsme se mohli jezdit se zbytkem? Kolik supply vozajku je ještě good to go? Tenhle ten. Vulkán! Ne, to je dobrý, to je moje míčko. Jen potlačuj. Ve městě jsou RPčka, god! Praise MI-24 a jeho jak 12. Nebo jak je to? Jak B prostě. Tamhle ještě nějaký armor, to je ten Abrams furt zdrhací věčně, jo. Fuck it, V-ball, jdem si pro něj. Vpřed, ищем cíle. Готов. Fuck it, V-ball, fuck it, V-ball, fuck it, V-ball. Vytýkajem se k cíli. Vy povorot ne propustili? Prázdný, prázdný. Jděte mi z očí. Motor, my jedem. Vyženě na horizontě. What do you need, Captain? Tak, co můžeme zneužít tady? Všechno! Reinforcement žíla. Tak, vydržíte koridor, aby nám neudělali bot sex, protože AIčko je takový. Oh fuck, Vulkan! Navodčík, nové cíl! RPG, kucí! Flop! Střílej, když máš ready a nejsi stand! Co nech... Co dělá to AIčko? Teď máš 6 RPGček nabitejch. Vedle. Téčko vás zachrání. Hit? Ne, ne, vedle. To jsou dvě RPGčka vedle. Co je tohle za bitvu? No. Takhle zachraňovat. No a teď musíme projít tohleto. Huhuhu. Kolik mám? 8 minut. Do prdele. Оружие на изготовку! Zabrat to můžu... Mám ty velitele ještě živý, že jo? Ne, musím té 80 k tomu použít. Máme no. Pojeď. A máme čerstvou pěchotu! Ty vole, 8 minut. Ekipáž tanka k boju gotov! Be very, very careful. Tady tuhle křižovatku vytitlím.
Тишина в эфире. А тady si decentně zaparkuju velitelský tank, abych to capturenul v momentě, co jim zničíme jejich velitelský vozidlo. A opatrně, chlapci. A hlavně fofr teda, no. Maximum speed, boys. A! Da. Moje! Už to rudne, soudruzi. Že by? Bubli. Běženě na horizontu. Zenit všem podrozdělení. Achievement! Уничтожен. Товарищи танкисты из 79-й готовы воспользоваться нашим успехом. Дорога на Ханау открыта. Кто не рискует, тот не пьет шампанского. Молодцы, товарищи. Зенит, отбой. Зенит всем атакующим подразделениям. Цель достигнута. Сектор еще не наш. Наши командиры противника все еще живы. Найти и уничтожить. Отбой. То и наилепший. А теперь зодоцени наши акции, мамы. Věhlasné vítězství. Moje ztráty jsou menší než mýho AIčka. Ztráty nepřátel jsou trojnásobný. Obtížnost mise, prosím, zabij mě. Tak, naše kill tabulka. Jejich kill tabulka. Abrams má 2 killy u mě. Emi 24, team kill 0 naše motostřelce. Co jsi to pro boha přivedl do této zpropadené země? Bradley, Abrams a Mechna. Takže ano, americká Mechna má řízený střely proti tankům. Co to je? First, třetí obrněná divize. To myslíš vážně, hro? Že mají toučko nebo dragona v obyčejný pěchotě? A zabili zabili balabána. Každopádně, jediné, co mi způsobovalo ztráty, byly řízený střely a Abramsy. Jap. ME24 komisar edice. 57. strážní střelecká divize, ty vole. Dostal jsem XP, jo, 118. 81 minut, ty vole. Tohle se odehrává jinde. Já na to asi dlabu, guys. Halejte, já na to nemám energii ani nervy, abych se s tím sral dále. Dopadně, takhle to, aby mi to nekecalo ten retarder do toho. Shut up video. Já se bojím, že ten Army General Mode přinese tohleto v koncentrovaných balíčkách jednotlivých operací, co tam bude. Na to, jak ta první operace za ty amíky byla docela OK, tam se stačilo jenom rychle rozhodovat a stahovat se. Tady, to ne... Jak mě ještě vysmávali těma dělama, ty vole, na té spawnovací zóně, tohle bylo brutálně. A ještě ten time limit mi tam pak dát. Schválně se podíváme, že hra bude mít 2 roky venku, už ještě není hotová jenom, jo, protože Francouzi be like store page. Má momentálně very pozitiv na 82, jak krajní hodnocení, tak celočasový hodnocení. What?
Vím, že když to vyšlo, tak to bylo v červeným. Protože to nedosáhalo ani na 10% v obsahu, co měli Wargamy. To je docela jako nefajn. To je docela nefair. A doteďka tam Čechoslováci nejsou, pokud vím. Jsou tam blbý Francouzi, ale Čechoslováky tam nedali. Samozřejmě, že Francouzi dají sami sebe do hry, že jo? Samozřejmě, že jako první to stavili pro Muťáry, to žádný single nemělo, ani když to vyšlo. Mělo to jenom Skirmish. Tyhle operace tam dávají pomalinku, ale... Mech. No tak jako decentně Vix bude hlídat, kdy se na pirátských stránkách obejí Modern Warfare, abych na to udělal vtip video, vyloženě se na to netěším, ale čarovat umím. Určitě z toho večeru něco, co bude zábavnější než celý ty 4 hodiny té hry. Jo, je to mimochodem, vracíme se zpátky do dílky Call of Duty na 4 hodiny, takže ten joke stále platí a pokračuje. Uvidíme. Každopádně jednu věc, co udělám příští týden, až přijdou prachy. Koupím si Robocopa Deluxe edici a budu hrát až do konce Robocopa, ne na streamu, v soukromě, pro maximální radost, protože ta hra je prostě dobrá. Two Fiddy Dudes, 287 Dudes tady je. Ano, to by stálo za něco málo navíc, ale co? Co mám nainstalováno? V pátek mi od Crafta přišly SSD disky za 13 000, takže kapacita už není problém, takže můžu pouze instalovat. Já vím, čím si doplníme ten wargame, já vím, čím si to doplníme, taky jsem to dlouho nehrál, ale for the lols. Game capture? Změnit hru? Tematicky se to hodí. Akorát teda je to hodně předělaný. Až se mi škubnu, oh no, hello, dobrý, jsme zpátky, to byl hnusnej škub. Proč je to tak potichu? Jo. Dobře. Pojď naplno. Máme možnost grafiky po tato rotato. Stíny stačí, ejo, stačí, da. To je jednoduchý. Training range a trošičku si to osvojíme a dáme si fight. Jelikož je tam ten generátor dynamických kampaní, tak si založíme jen tak, proto aby ležela bokem, že si do ní můžeme skočit. Bubaliev, mlč, mám audio ducking, jestli nechápeš, jak ta technologie funguje, tak nemá cenu tě zachraňovat. Ale já nechci BRDM. Epa. Switch unit. Tabulátor. Špépanz, já mám německý, jej. Toink? Tak. Aj tonk! Aj tonk! Sík střelnice vpravo. A má to termovizi. Meterč. Tak, jak byl sighting tady? Cruise control, ammo tab, stabilizátor.
Stabilizer on! 1200 metrů. On way! Trošku snížíme. Direkt. Výborně. Ohyblivej. Nevím, nevidím. Jo, je to tam, výborně. Fire control systém připomenut. Vynulovat stabilizátor. Musíme to přes termovi... přes nočňák. Dobrý, máme. Bye, have a great time! Stabilizátor vypnout a jedeme s vycentrovanou věží. OK, to půjde. Dáme dynamickou kampaň. Main menu. Ono se to osvojí, takže kampaň? No jest, tak. No chtěl... Jo, to já jsem se zlavě, když kliknu na NATO, tak to není za naše vlastně. Ale jsou jediný nadabovaný, pokud vím teďka, takže pro maximální... Jo, to už se nám vytvořilo. Takže máme několik misí. Průzkum bojem, obrana lokace, máme Defend Oblast Shark, tak jo. US Army, Defend Area Shark, nepřítel T-72 BVP, my, M60, Bradleyky a M113. Roger that! A jak si zablbnem s tančíkama? War Thunder, tohle jde dělat zajímavý. Jo, jde. Vy kokoť. Neřvěte na mě, že jsou Němci nadabovaný, když vidíte, že to napsal člověk před váma. Jutism. Ale Sověti nejsou nadabovaný tím pádem. Pokud tady ovšem jako opfor nejsou jenom Němci. Ano, propásl si volno. Tak, ale odkaď půjdu? Second button, first button, fallback position. Jo, já tam musím dojet nejdy, tak jo. Let's join second platoon! A rychlý kontrolky jsou zde, OK. Cruise control byl... Takhle. Hrajeme armu, ale s tankama! Valíme. Jo, valíme. Máme jenom Nocto, nemáme termál, jsme levný. Tam přijedu, druhá četa bude rozprášená, dobrý večer. O, a máme i badíska. Výborně. Je tady command. OK, už se střílí. Pojďte, borci, už tam budem. Soon. Let me attack on Axis One. Tak jsme špatně, borci, rotato. First platoon made contact. Točíme. Bamboozled.
Dáme! Kolku to bude trvat, ale... Je. Howdy! Za success? Stává se. Dopředu! Tyhle, já mám celou četu! Ale vím, že tady command byl, jo, takhle. First platoon jsme my, second platoon... Oh no! Third platoon... Oh no, no, no. Dobrý, už se srovnali, kluci. Tak jo, připravit. Vypadá jenom na bombardování. První četa je zakopaná tady. Kasírky. Takže nepřítel je... Jo. Ještě za humnama. Kde je? Tamhle! Tak pojď zmrde. Very nice! Je náš platoon. Netytlete se za mnou, rozviňte formaci, hovada! Čím se velí, kurva, já jsem zapomněl, haha. Ne, oči, já musíme spotovat. Dělej! Tak jsem se asi vteřinu před zásahem zachránil život teďka. Ty bude dlouhá. Viděl jsem maliutku, jak mi přeletila nad hlavou. Že by dobrý. Tak a teď jak se tady velí do prdele. Nasvícení optiky, noční termál, přísvit. Quick action menu. Platoon, formation, line, tady to je. No. Dobrý, jedeme ven. Já jsem nechtěl. Spacing 50. Okay, let's go. Thank you.
Ačko je change view. Jej, máme externáček. Mí. I speton. Tak co tady máme? 3 BF-ka, 1 T-72 a tady máme friendly kill asi. A jdeme čuchat! Tě můžeme žebrat dělostřelectvu, co? Tak tady. Vypadá to, že jedna TM60 se nám zašprcla. Ještě. Máme mít 4. Jsme 2. Ach, ajíčko. A? To dopadá. Pomalu vpřed. Myslím, že tady máme nějakou pěchotu, protože hra má modely a statické zbraně. Potřebuju oči! By ty hajzly nečekali za převisem, až si pro ně dojedem. Respektive náš pokus, pak je tam. Nic. Jsem celou dobu střílel přes backup site, ale to nevadí. Mí. Já bych to prohlásil za vítězství. Útok ustal. Kontakt! Kurva, ono se to nepřeměřilo. Unit lost, ty vole, mi nás probili. Okay, tak dvě BF-ka se rozhodly, že jakože jo. Něco jede. Jak se mi to nelíbí. Jo, náš platoon leader, zašprclej ve stromě. Tak ho vyprostíme. A tohle taky vyprostíme, protože ajíčka potřebují vodnou ručičku. Tam dojedeme. Ajajaja. Ajíčko jak v první operaci Flashpoint, normálka. Všechno funguje. Mimochodem verze je 31.10. čerstvá verze hry. Pravo dole můžete vidět. Tong strong. Hello, you little twat. Ke mně běží jak pes po aportu.
Tak, odřad vlevo, debil. Jo. Pup. Ne, tohle to je jediná optika, která funguje rangefinder, oni to mají obráceně. Jít nabitej. Tohle to je backup sight na manuální míření, tohle to je laser sight, no. No to je obráceně. Tohle to je backup, tohle je stará Shermanovka. Kurva, Urfulc, já vím. Nevím, naspal s nic. No všichni? Jo. Jdem dorazit ty BFK, chůci, už nemají tanky. Snad, možná, nevím. A tamhle ten. Je ten třetí idiot zase? Ach jo. Jo, Bradley to tam schytal, what a shame. Prkneme tady ma. Protože co si budem povinat, ty M60ky úplně nejsou ten nejlepší přehled, co se týče odolnosti vůči ranám, i z těch blbejch 75 hitů, co mají bevka. Bevko stačí, aby tohle zničilo. A nemusí ani použít raketu. That's right! Ty tam děláš ty. Velice pomalu postupujeme přes tento kopec, vážení příslušníci a členové Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Tak se uč. Not that you need to. To levý křídlo se mi vůbec nelíbí. Ale vypadá to, že protiútok je něco, co si ta dynamická mise žádá. No a ztratili jsme jenom jeden pattern, takže... M113 kaput. Byl ten Bradley. Bradley kaput. No. To bylo asi všechno. Jo. Máme ještě někde druhý Bradley. A druhou M113. Ale to je second platoon. A ty chillujou tady. Ať... U nich se absolutně nic neděje. Aha! Nečum. Počítá se tahle mrcha jako zničená, že jo? Jo. Rem. Tank! Nemáš to předměřený, debile! Dobrý, on je zmatený. A žer. Dáme ještě jednu. Dáme ještě jednu. Oh!
fuck! Another one! Vedle! Komandr nemá hlavu, ale je to dobrý. Tam byli vylajnovaný. To znamená, že uděláme grosse flanking manévr. Kam jsme to chytli? Do velitele údaj... Oj! Vidím tě, zmrde. Bridge broken. To není dobrý. Ale máme ještě jednu dobrou ránu. Ne, neopravitelný. Ježíš, mě tady zasekli ještě furt. To je retard. Jo, má tamhle. Děláme le flanke. Ne, se mi zdálo, že se to bevko hejbe. Za jízdy se nedá mířit, protože au, moje oko. Tak pojď! To ten pojebaný kráter. Ačka, situační hlášení. Můj tank stojí tamhle a před ním bylo teď, respektive tenhle to je. Tenhle je do zálohy, to znamená, že uděláme flank z hůry. Protože Sověti mají formace tanků po čtyřech, tamhle chcípli tři, tohle by měl být poslední. Ne, kecám po třech, takže bych měl být šest, o kurva. Aby ta maliutka je fakt fajn, no. Věříme, že tohle je teda mrtvý. A jsou to Němčouři, přece jenom. Vole, abysme měli gun depression na něj, z týhle vejšky. Tady je ten krpál. Došla artiléria. Jo, ten nás tam otravoval, ten nám nic neudělá. Fuck off! Teď on nás ví! Mám nos. Nemáme hit. Další sabot. Žišmarja! Skrz na skrz.
Kurva, máme tam heat. A tady je problém. Prý, čumí do prdele. Fuck! Co vejt? Pryč. Co mi říká, tam jsou dva. Bambuzo! Zleva! Sabot! Fuck! Jo, hoří! Jo, stahujou se, je po nich, máme to. Enemy retreating, tak dorazíme ten poslední, zkusíme. A Stalinovo lízátko je z něj. Jo, fakt, že zdrhaj. Jak cool máš Klimovův motor? Ňam! A Stalinovo lízátko. To další. Už je dead. Že bychom je pronásledovali jako největší číky bríky. Jenom kouknem přes tenhle převis. Decentně, možná trošku drze. Hele ho. A shame for this spray! Why are you running? Why are you running? Skválně, jestli mě hra potrestá, když budu takhle chamtivej. Já, bylo to tak, dvě formace po třech u těch tanků, takže 672. Ten Bradley neměl nejmenší šanci. Ale jak říká samozřejmě mozkový gigant a intelektuální behemot Herdin, Bradley je přeci stíhač tanků. On takový neměli tušení, že T-čko má větší top speed než moje M60, oh no, a on je na silnici, co? Oh no! A to neznamená, že ho neuvidím, až vyjedu tenhle kopeček. Why are you running? Teďka jejich okopy tady s dělama. Blep. Nešiřte mi tady ty negativní vlny, ale on je pryč. Oh, he gone. A tamhle je. Hello! Gunner! Halt! A? Omráčená posádka, tak jeden... Jesus fuck, Vixi. Tak, teď jsme je teprve vyčistili. A bude lízátko? Ne, nebude, to nevybouchne. Deflagrace, fouky fouk. A lízátko bude.
Lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly. After Action Report, tak. Mission Result, Defend Area Shark, Winner US Army, 23 minut. Ztratili jsme 4 posádkáře, 3 kusy vybavení. Východní Německo vše přišlo 23 mužů, 13 kusů vybavení, 333 výstřelů mají, my máme 333. Naša smrtelnost byla 5,9%, jejich 1,2%. East German comrades have failed. Our noise. Tak, jdeme se podívat, co jsme dělali. Takže první setkání bylo tohle. Tohle byl, to jsem byl já, takže první hit byl, udělal. Sponzon Hullside vstoupilo do kompartmentu. Ustřelili jsme levý chodidlo střelce, šlo to skrz, utrhli jsme pravou nohu střelci, šlo to dál, trefili jsme propelant, neboli propelant a jeho casing, firewall motoru jsme zničili, celý motor, gun breach, věž byla protržená, zadní nádrž byla protržená, throwing charge, a co další? This one is dead, tak. Druhý, další výstřel. Výstřel 2. Ten šel do kompartmentace, ustřelili jsme levou ruku střelce, a pak to šlo do trávy a bouchlo to. Jdeme dál. Sideskirt a fragmentace šla, jo, to je to samý bevko. Tohle ho vyřadilo úplně. Vyskákali, opustili vozidlo. Třetí bevko. Klasický čelo, motor zničený úplně na totálně a trefili jsme náboj. A Gunnerovi jsme rozstřelili torzo. A šlo to ještě dál z něj. Vpravo nahoře si můžete číst všechny ty věci, co se odehrály v tom bevku. Další. Boční bevko to dostalo do nádrže a hohoho. Střelec ztratil pravou nohu, torzo a hlavu. To nepotěší. A rozdrtili jsme mu lebku, prej, penetrate the gunner's skull, hit the gunner's brain, ale ne z mozečku, měl kašičku. Válka je peklo, jdeme dál. Tohle bylo takový číky bríky. Jo, tohle neudělalo nic, to byl re-engage. Jo, pak jsme to chytli my. Tadle rána nám zůstala v tanku od toho bevka. Trefilo to warhead, ale tank jel asi, ne, my jsme ho opustili, schválně. Jo, to byl opuštěný tank. Pak jsme stříleli my. A absolutně jsme obliterovali to bevko, jakože, já. Dále, další bevko. Paradoxně, posádkáři nic. Další bevko, oh no. Hlava velitele, jeho lebka rozdrcená, levý oko prostřelený, mozek na kaši. OK, to je velitel. Řidič, ustřelená levá ruka, šlo to skrz ní, ustřelený torzo, penetrovaný dál, levá plíce rozstřelená, pravá ruka velitele ustřelená, komandrova pravá ruka šlo to dál, penetrováno. Po druhý jsme utrhli ruku velitele levou, má dvě levý ruce evidentně. No byl to zásah, tak to neutrhlo. Pravou dlaň jsme mu ustřelili a celou. Pravý oko velitele vystřelený. He's not having a good time. Alex Murphy moment. Hele, tečko, tady to dopadlo jak? Věž, interna, závěr kanonu, ustřelená levá noha velitele, mantlet jsme zasekli. A pravý chodidlo ustřelený. Nepotěší. Takže beznohej velitel. Nepotěší. A pak jsme tam poslali druhou. To ustřelilo pravou ruku velitele. Jeho levou ruku taky. Ne, levou ruku střelce. Levou ruku velitele, takže už nemá ani nohy, ani ruce velitel. OK. A už nemá ani torzo. Jo, he dead. A pravou plíci jsme mu ještě vypustili. A levou nohu střelce, jo. A ještě jednu jsme tam poslali a to bylo, oh god, no. Commander's brain, protržená vrchní část páteře velitele a jeho mozek. Kašička, tak a dále. Ten už byl zbytečný, come on. Jesus, tenhle je úplně, Dále tady, a pak jsme to chytili my, takže co se stalo nám? Levá ruka velitele ustřelená, jo, to když jsme ztratili velitele, ustřelili mu levou ruku.
Nabíječovi to roztrhalo torzo a velitelovi taky. A velitel ještě přišel o levou plíci, gut punch dostal do břicha a optiky mu to rozstřelilo. Já komandr byl úplně na kaši, nabíječ to přežil, ten přišel jenom o... Ten dostal torzo, ale asi jenom šrapnel. Tak, pak jsme to vrátili tomuhle zmrdovi a úplně totální kill. Pak jsme to chytli. To bylo jenom zranění. Levá ruka nabíječe. A jeho torzo, jo, takže to zabilo nabíječe. Levá ruka, pravá ruka, torzo, jo, nabíječe na kaši. A to je to, co nám rozbilo gun a tenhle tank jsem přepnul, jo. Tak jsme našli BRDMko, to proletělo skrz naskrz. A druhou jsme poslali a zabili... Jo, tady to vidíte u toho řidiče, jak ho to štíplo. Jo, a pak jsme šli do Téčka. To jsme ustřelili hlavu velitelovi a torzo taky. Takhle mu to tam vlítlo, jak vidíte. Přesně do optiky. Pak jsme re-engagenuli. Jo, to už jsou ty stahující se tanky, takže to je... totálka. Ty vole, ono to nalítalo všechno do řidiče, ten spalling a ty šrapnely. Vidíte to, jak to sešrotovalo řidiče? Oh no. A pak bylo lízátko, takže to pravděpodobně ani necítil. A pak tohle z toho jsme vzali ze zadu. Do děla. A prej to vletělo do levý ruky řidiče, OK. A pak jsme mu tam poslali jednu ukončovací a to udělalo lízátko, no. Ta první nebyla tak dobrá, ale totálně to zmrzačilo zbraň. A to byl poslední výstřel. Ooh yeah. A končí se asi quit to main menu. Ale zítra jdeš do práce, že jo, to rozchodí. A ne, jak jsme koukali včera na Robocopa. Nejznámější příběh člověka, který umřel a stejně musel do práce. Tak to jsme měli, takže saveuju. A exituju. Jo, a kampaň běží jenom jedna. Průběžná, OK. Tak jo guys, tak to dneska zatáhneme, máme 11. hodinu a já se chci konečně vyválet z toho... z té kalby třídení teďka. Warno bylo jaký bylo, začalo to dobře a pak ta druhá, třetí fáze té mise byla cringe. Nejhorší byla ta druhá, ta třetí tu jsme zvládli relativně rychle a... No vidí se, třeba se k tomu vrátím ještě. Já nejradši bych hrál to Army Generala, kde můžu hrát i na té strategické mapě. Každopádně, good night, good night, good night.